Čuste lidi, dneska si ukážeme Metin Novoworld, takže jde se na to. H2. To načítá. To bude trošku trvat. Počkáme. Takže jsme na Metinu. Jdeme si ukázat shopy. Takže jsou tady na námku. Počkejte, tak tady jsou věci plus 9. Něco ukážu. Takhle z BSK vyrobíte klasické věci jako Hwanga a tak dále. Na to myslím, že nic nepotřebujete. Tam máte tohleto, tohleto. Potom vyrobíte z toho tejto, ale teďka nemám perly, to dropnete v Metinlandu, ale to padá rychlovka. To je z bossa takový třeba z draka a taky z toho, myslím, že teďka nevím. No, tak prostě klasický. Teďka vám ukážu zbraně. Tak tady to je navara, tak jasně, že to uděláte to. Z jedáku myslím, že nic vyrobit nejde, teďka nevím, nejsem si jistý. Vím, že z toho si, no tak vyzkoušíme to, jo, ale vám to ukážu. Já mám věci z item shopu, tak tam dáte vota a tak dále, to bych vám taky mohl ukázat v příštím videu, ale se mi na to nechce. Vidíte, uděláte takové věci sekáček, potom z toho tohleto, to už myslím, že už bylo, to je jedno. No a tady to už já si myslím, že jde furt stejně. Teďka tady, jo, jde z toho udělat, ale minule mi to nešlo. To nechci. No vidíte, tady tu zbraň se dělá ze sekáčku. Ještě vám ukážu, co se dělá z toho. Ze záště, ne, z toho vám ukážu. A tam to už nebudu kupovat zbytečně peníze, protože já teďka tady u sebe moc peněz nemám. Ne, co se z toho vyrábí, vyzkoušíme. Asi dobrý. No, vidíte tohleto a máte to. Tak je tady to asi lepší udělat z jedáku. Ale nevím si, co z toho ještě něco jde vyrobit. Tak tady to je lepší udělat z toho, no jak jsem vám říkal, z jedáku. Koukejte, do 3 sekund to zmizne, 2, 2, 3. Vidíte? Tady z toho jde vyrobit tohleto, taky dobrá zbraň. Já mám na Varovi zase z item shopu. Se nežadou takovýhle vyrobit. No, tady tu já používám vždycky. No, tady tu já vždycky používám. Na Varovi, když jsem neměl věci z item shopu. Je to taky dračí výbava z item shopu. A tady jsou kameny. Kameny, tady ty si dávejte do brnek. A tady to do zbraně. A nějaký třeba ninja sura. Nebo něco takového si dejte do brnka. Teda do zbraně. Teďka vám se přenesíme k obchodníkovi. Takže klasické elíky, z toho padají mramory. Tak, bonusy. Na péčka, jakoby, jestli znáte Celestial, to jsou jakoby lagery, ale to vám uschová 585 milionů. A teďka ty láhvičky, to vám dá XP, já už jsem maximální level, dá vám to XP, ale ze začátku bych vám radil. První si vydělejte do 15 mega, teda do 15 mega, tak 500-600 mega a potom jděte do města a vylepšete si to, jak jsem vám ukazoval. Tak, teďka, co bych vám ještě mohl něco ukázat, co bych vám ještě ukázal. To už asi bude všechno, počkejte, to vám ukážu. Co prodá tady, teďka nevím. Teď ten Metin hraju 3 týdny, ale fakt dobrý. No, tak tady se asi nic nekupuje. Čekejte, ještě vyzkouším moje kouzelníky. No, účesy, to si myslím, že kupou taky v item shopu, teďka nevím. Kovářem, to nic. Tady u toho kupujete ty zmání, tady u toho nekupujete nic. Tak, a tady ty vás sportnou kam chtějí, vám ukážu tady to taky spadne z Metinu, jak jde, a tady vám ukážu ty zvířata. Zvířata i koště, tady koště. Wolf, tak, teďka vlk nebo něco takového. Vlk,
No a tak dále. Tygr, tady vlk, lev a tak. V item shopu jsem si koupil tohleto, to je taky dobrý. Třeba gorilu. Je to gorila. A teď to je blbý, já vám řeknu, co já používám. Teď to je strašně moc rychlý a je strašně tak dobrý, že to lidi fakt chtějí. A ukážu, jak je to rychlý, počkejte. Tak, rychlý celkem. Tak. Nevím, co bych vám ještě ukázal, ale jdou na řadu PvPčka. Jo, a v popiskách videa budete mít, jak se jmenuju, námetinu, na nějaký říše hraju a stránku, kde si to můžete stáhnout. Takže máte tady to kladivo, dáme si volný a koukejte. Než si mu něco uberu, tak 81 000. Tak tady na to je hodně, když uberete někomu 81 000. Teď to myslím, že je německý privát, ale zdá se mi dobré. Co bych vám ještě ukázal? Mapy asi uvidíte příštím díle, to ještě nevím. Příště budu natáčet Metin Last Word. Je to český Metin, fakt dobrý. Víte tady Varka, snad jdem na ránu. Jdeme na ní. Na mě na ránu a mě šlehne. Hele, na ránu. A nevím, kolik to bylo. Asi 42 000, nevadí. Radím vám, udělejte si Suru anebo Ninju. Je to jako na vás, ale radím vám, jsou fakt dobrý. Jaj, dala mi obráčku. Tak jako berou mě hodně, vidíte, 38 000 na trapný koutlo, nebo tady jsou úplně trapný. A nevím, co dělají. Jo, ještě jsem vám neukázal tady to Azraela. Taky koupíte v item shopu. Tak on vypadá. Dávám plus 15 000 HP. Myslím, že proti lidem 15. Teďka ji uberu třeba 75 000. A tam tomu klukovi bych ubral, jak jsem ubral něco přes 80. Tomu bych mu ubral, tak nevím, tak 100 000 určitě. Je to dobrý. A teď do toho brnka. Kámoš tam má v tom bonus, já nevím, bonusy. Já nevím, jak se do toho dávají kameny. Ani do toho, protože koukejte, dám do toho kámen a nejde to. To nejde, mám toho, dám do toho, zkusím dát vara. Ale jestli chcete, tak vám poradím, co si dávajte za bonusy. No, nejdu vám to napíšu do popisek. Tak teď tomu beru málo, Jedefr. Ale vidíte, na ránu 3000. To je celkem dobrý. Počkej, já na něj vyzkouším, kolik mu uberu. Koukej. Tak on zalezl, ale tady myslím, že to ještě půjde. No tak nejde. Vidíte? Beru je málo, ale nasyk hodně. Poradím vám, co dávejte si za bonus, jestli chcete. Mám 13 000, ale tak koukejte. On zalezl, no nevadí. Tak. Ať už vyleze. Ty vokos, ať už vyleze. Protože já full PvM, tomu ani moc nevěřím. Ale do toho je to kladivo, nebo jak se jmenuje. Asi dobrá zbraň, nevím. Ale hodně lidí tu má teďka smaragdy, takže nevím. Asi si ho taky pořídím. Je dobrý. Mám 17 000. Silnej ninja. Silnej. Tak on má ten smaragd, já nevím. Vyrobíte to z rubínka. Na to potřebujete něco z draka, teďka nevím co. Tady, já ho zabiju, jestli se. Ale radím vám, sežeňte si luk z item shopu, která si to kupuju. Příště vám ukážu, jak to uděláte. A kupujte si. Teď ten luk, sežeňte si, jak dát do toho kameny a teď to brnko. A fakt dobrý. Radím vám. A dračí výbavu. Víte, kolik jí beru sekund, ale ona bere nějak hodně, podle mě má hack, ale nechci to říkat. Tak čau, vidíte, že nejsem zas tak dobrý. Čau, jo a ještě, víte, hraju za holku, protože kámoš, jsme hráli jen tak prostě za holky s kámošem. To, jako nedávají mě moc, jenomže ninjové, protože na něm nic nemám. Poradím vám, co si dávejte za bonusy.